Statutární město Prostějů vyhlašuje sbírku humanitární pomoci Ukrajině. Sběrným místem je turistické informační centrum vedle radnice na náměstí TG Masaryka. Sbírka je vyhlášena v koordinaci s jednáním krizového štábu Olomouckého kraje a statutárním městem Olomouc. Konkrétní materiál, který můžete přinést na Prostějovské turistické informační centrum, je zveřejněn na webu města www.prostějov.eu. Informace je možné získat i na telefonním čísle 582 329 171 nebo na bezplatné informační lince 800 900 001. První várka pomoci poputuje na Ukrajinu v pátek 4. března. Řešili jsme to, jak bychom mohli pomoci, protože to je to, co je důležité. Takže město prostě včera na své radě deklarovalo vůli pomoci ukrajinským občanům a to v několika oblastech. Za prvé deklarujeme, že poskytneme krizové byty v případě samozřejmě běženců, kteří by se dostali až do našeho města. To je za prvé. Za druhé deklarujeme humanitární pomoc prostřednictvím Charity, a, nebo člověka v tísni. Deklarujeme, deklarujeme také možnost samozřejmě po splnění všech legislativních kroků zaměstnat ukrajinské občany, kdyby to bylo potřeba. A to, co je nejzásadnější, že jednoznačně odsuzujeme Ruskou invazi na Ukrajinu a stojíme při ukrajinském lidu. Ukrajinští občané mohou také využít nově zřízenou speciální e-mailovou adresu Ukrajina .eu. Jejímž prostřednictvím mohou požádat o pomoc v souvislosti s válkou v jejich zemi.